Takže čau všichni, Sinister Sam. A v dnešním videu se podíváme na to, jak je na tom AMS po roce používání a na co si dát pozor, protože AMS je vlastně nejvíc vytížená věc na celý Bambu Labce. Takže si dáme intro, sponzory a jdem na to. A vložíte slevový kupon Sinister 5, získáte navíc slevu 5% na celý nákup. Takže běžte a nakupujte. 3dfan.cz Od tiskaře pro tiskaře. Takže, na co si dát po roce nebo po delší době prostě u AMSka pozor. AMSko je hrozně namáhaná mechanická část. Je tam hrozně moc věcí, co se může pokazit na tom. A my si v dnešním videu řekneme, co vlastně za překvapení a za povinnosti a za různý jiné věci nás čekají v kombinaci s AMSkem. Takže nejdřív si ho takhle otevřeme a první, o čem bych chtěl mluvit, je samozřejmě vlhkost. Jo? Vlhkost v AMSku je hrozný problém, protože vy jak tam máte cívky, tak vlastně ty cívky, ten materiál má nějakou vlhkost a vy, když tam nemáte tyhle ty boxíky, co už jsem vám ukazoval, který jsou mimochodem strašně dobrý, s tím silica gelem, tak máte velký průšvih. Ve výsledku tady ty boxíky, vlastně když tam nemáte, máte tam ty originální sáčky, které jsou vlastně dole v těch přihrádkách, tak máte velkou vlhkost v AMSku, když je nevyměníte, než je, když je neměníte. Ono vám to sice v programu nebo na displeji ukazuje, ale spousta lidí to ignoruje. A pak se vám může stát, že vlastně ta vlhkost, co je v tom AMSku, když ho máte zavřený s těma filamentama, tak vlastně se vám sráží dole nebo po stranách a teče vám vlastně dolů do toho AMSka dovnitř a tam je vlastně ta řídící jednotka, ta základní deska v tom AMSku. A už jsem viděl několik případů na Facebooku, ve skupinách a tak, že prostě lidi to AMSko tím způsobem víceméně utopili v uvozovkách. Jo? Protože vlastně ta vlhkost tu desku dolní řídící zničilo. My si to AMSko pak rozebereme kvůli něčemu jinému a tu desku si ukážeme ještě potom. Ve výsledku, kdy je nejlepší čas vyměnit silica gel? Nejlepší čas vyměnit silica gel v těch boxech je, když vám to ukazuje 25-30%, jako mě teď. Jo? Samozřejmě spousta lidí mi tam psalo, že prostě, když to mám takhle, tak to ukazuje vlastně vlhkost toho silica gelu. Ano, jo? Ukazuje to vlhkost toho silica gelu. V tom AMSku bude třeba víc, bude třeba 40-45, jo? Proto říkám, že při 25 až 30 už je nutný prostě ten silica gel vyměnit, respektive jakoby vysypat, vysušit, dát novej nebo vysušený a znovu mít pod těch 10%, aby vám i v tom programu to ukazovalo,
tu první kapku, tu jedničku prostě, jo. Tak, to by byla vlhkost. Aha, tady jenom malá vsuvka toho, jak ten silika gel vypadá, když je suchý. Je takhle krásně žlutý. A tady můžete vidět, jak vypadá, když je vlastně nasáklý vodou. Tak je takový černý, zelený, modrý. Prostě úplný rozdíl. No, takhle poznáte tou barvou, že ten silika gel už chce vysušit. Mimochodem, tenhle silika gel koupíte i u Radka na e-shopu. Tady jsem ho překecal a prodává ho taky. Vlastně ten oranžovej, přesně tenhle. Jenom ho má vlastně odměřený, kolik potřebujete tadyhle do těch krásných boxíků. Takže můžete koupit i na 3D fanu. Takže boxíky si dáme tady stranou. Všechny je vyndáme. A přejdeme k druhému problému. Vyndáme si nálepku 3D fanu. Mimochodem, Radek teďkom přidal na svůj e-shop, zkouší prodávat i bambulapky, takže když tak můžete mrknout na 3D fan a použít můj slevový kupon, když chcete koupit bambulapku od Radka, tak máte 5% slevu s kódem SINISTER5. Tak. Druhý problém vlastně AMS jako takovýho jsou tyhle ty feedry. No, to jsou ty navíječe prvního stupně, který máme takhle tady, do kterých se zavádí ten filament. Jo? A vlastně ten průser v tom je ten, že ty feedry, když tisknete hodně materiálu, třeba jenom na jedničku, feeder a používáte třeba nějaký abrazivní materiály, typu, že mají v sobě takový ty třpitky nebo prostě fiber carbon nebo tak, tak se hrozně často stává, že tyhle ten plast, nevím, jak moc to Pocket 3 zaostří, ale tenhle ten plast se prostě vydře a je nutný ho vyměnit, jo. Protože ono to pak dře vnitřně a to AMSko to pak neutáhne a neprovlíkne to tou trubičkou, tím motorem tady, co je dole pod tím, co se pak ukážeme dál. Jo. Takže tady ty feedry jsou hrozně důležitý. Jsou to vlastně ty válce, mají tam i vevnitř vlastně ty převody a tak. Je tam i motůrek v každém tom feedru. A ve výsledku tohle si musíte vždycky pohlídat. Jo. Dokonce i Radek je prodává tyhle ty já nevím, jak oni tomu říkají. Je to takový ten trichtýřek tady nahoře. On je to vlastně celý až dolů ve výsledku. Takže se to musí celý rozebrat, vyndat a musí se to celý vlastně jako nahradit novým dílem. Nebo si můžete ve výsledku v podstatě koupit celý ten feeder, celou tu jednotku i s tím motorem, i s těma převodama, ale to už je dražší záležitost a nevím, jestli se to každému jakoby vyplatí. Lepší je si koupit jenom ten vnitřek a vyměnit ten vnitřek. No. To taky hodně lidí přehlíží, že to má tady vydřený a že jim to vlastně ta struna prodřela a že jim to tam vlastně jakoby škrtá a to AMSko se pak zastavuje, zasekává, hlava se vám vrací, navíjí to zpátky matroš a zase zpátky matroš. Píše vám, že vlastně ten motor, ten hlavní motor v tom AMSku je vlastně přetížený kvůli tomu. Jo, takže jestli to někomu dělá, je to jedna z možných příčin, proč. Takže si musíte zkontrolovat, jestli jsou v pořádku tyhle ty trichtýřky, tyhle ty feedry.
No a já mám zatím dobrý, protože mám natisklo relativně málo na poměry toho, co to dokáže natisknout. Jo? K tomu se dostáváme k další věci. A další věc je tyhle ty vodící kolečka. No? Jestli vodící kolečka, jak jsou i jak tady, tak tady se podíváte. A ve výsledku tady na těch a tady na těch kolečkách vám vlastně jezdí ta cívka v tom AMSku. A tady na těch kolečkách hrozně záleží. Jo, jak tady na tom hlavně, protože to vlastně posouvá tu cívku a tady po tom kolečku to jezdí. Takže vy vlastně musíte, tadyhle jsou takový ložiska, nevím, jestli je to vidět, že to zkusím přiblížit. Tadyhle jsou takový ložiska a sem musíte vždycky kápnout trošku oleje. Jo, tady olej, tady olej, tady olej, tady olej, tady olej. A to samé tady na té druhé straně. Jo? Tady olej, tady olej, tady, tady. Jo, aby se vám to všechno krásně točilo, aby to nepískalo, nedrhlo, protože na tom hrozně záleží, jak vám ta cívka pak ve výsledku odvíjí a neodvíjí a tak dále a tak dále. Jo? A když už tadyhle ty kolečka máte hodně ošoupaný, že vám to prostě nechce ty cívky brát. Ty obyčejný, nemluvím teď o papírových, protože papírovky jsou trošku sorta sama pro sebe, ale tyhle ty obyčejný cívky do AMS, když vám to nechce brát, tak je dobrý vlastně tyhle ty vodící kolečka vyměnit. No, je to prostě takový kolečko, je na tom guma se opotřebovává, takže ve výsledku po nějakém čase je potřeba koupit nový tady ty tyčky a vyměnit je. Jo? Tady ty a tadyhle s tím mazat, ty zadní. No, to je další takový velký problém AMSka, že se vám prostě ty cívky netočí, jak by měly, a to AMSko furt jako zkouší navíjet a ono to furt nejde, protože tady prokluzuje ta cívka vlastně v těch kolečkách. No, takže mazat a prověřovat vizuálně, jak jsou na tom tyhle ty gumy na těch kolečkách. To je další taková rada, takový tip ode mě. Jo. A pro další radu si musíme celý AMS rozebrat, protože se jedná o vnitřní problém. Popíšu situaci. Jo. Ve výsledku stalo se mi už několikrát, že jsem začal tisk ve výsledku a ono to nahřál hlavu a najednou samozřejmě začíná odvíjet a on začne odvíjet rychle. A tady, jak je ten filament prostě jako ohnutý víc, tak přesně tady v tom feedru se zlomí třeba peláčko, a on vlastně zůstane, vlastně ten filament zůstane vevnitř v tom feedru a v té trubičce mezi tím motorem, jedním tady tím motorem a mezi tady tím motorem. A ten filament se nikam nehne. No a už vám to hlásí, že tady zůstal filament a nezbývá vám nic jiného, než že prostě to AMSko vemete, odpojíte od tiskárny, vytaháte všechny cívky ven. Je to strašná otrava a tady máte jeden šroub, druhý šroub a tadyhle s tím dlouhým přiloženým imbusem, musí být dlouhý, protože ty šrouby jsou hluboko, odšroubujete tadyhle ty dva šrouby a pak si ukážeme, co dál. Takže já to teď jdu udělat, uděláme střih, ať to není dlouhý, a povíme si další informace po tom, co to udělám. Tak. Potom, co se odšroubuje tadyhle ten šroub a tadyhle ten šroub, jsou to imbusy, ty dlouhý, tak tady vzadu si můžete všimnout,
že je taková páčka. Jo? A tady tu páčku musíte zmáčknout dovnitř. A musíte na to mít dvě ruce. Jo? Tady tu páčku musíte zmáčknout dovnitř a musíte vysunout ven tu trubičku, co je vlastně do AMS. Takže to teď jdu udělat a pak si řekneme další postup s kabelem pod tím. Tak, trubička je venku, která byla zapíchnutá tady. A teď nás čeká tady vlastně už nám nic nebrání. A teď nám čeká to takhle celý zvednout. A je to boj trošku, protože tady to vychází fakt jako jen tak tak. Ale my si s tím poradíme. Ejej, tak, jako nahoru. Jo, tady můžete vidět, že nám přikáží, že nám tady naráží ten výsledku ten odpojovač té trubičky. Takže ten musíme tady takhle zmáčknout. Jednou rukou se to dělá pěkně blbě. Tak. Tady jsme tohleto zmáčkli a vytáhli jsme to takhle nahoru. Tak ve výsledku musíme teď dávat pozor, protože tady na nás vykouknou dva kabely. No, vidíte, jeden, druhý. No, ty jsou připojený na tu základní desku, takže my si oba dva ty kabely musíme v výsledku odpojit. Takže jeden kabel, druhý kabel. Jo, nemůžete je přehodit, protože jsou vlastně, je to jeden dvoupinový a jeden čtyřpinový, nebo pěti. Takže neprohodíte, nemusíte si pamatovat, kde který byl. No a teď už máme výsledku rozebraný celý to AMS-ko i s těma feedrama, krásně takhle. A my si ho otočíme, aby jsme viděli tu krásu tady vzadu a mohli si říct další věci. Takže. A tady dole je ta řídící jednotka, ta řídící deska, která vám může navlhnout, když neměníte ten silikagel a tak, protože ona je hrozně nízko, je vlastně až u toho spodku té dózy výsledku. A prostě už jsem viděl spoustu těch desek, které jsou prostě úplně skorodovaný a úplně kaput. Jo. Jenom kvůli tomu, že prostě lidi ignorovali různé jako ty hlášky, že vlastně je tam hrozně moc vlhkosti. Jo. Tak, další věc. Máme tady ve výsledku tyhle ty trubičky. Jo? Jak jsem říkal předtím, ve výsledku, když se vám stane, že vám ten filament se zlomí a zůstane vám tady v té trubičce, tak vy ho prostě musíte tady odpojit. Tady je rychlokonektor. Prostě tu trubičku vytáhnete ten filament ven a tím to vlastně opravíte. No, protože on vám tady zůstane v té trubičce ten filament, když se vám zlomí v tom feedru. No, to je jediné možné řešení, jak vyřešit problém s tím, že to celé takhle rozeberete, odpojíte všechny možné věci. A ve výsledku nenašel jsem žádný jiný řešení, protože žádný jiný řešení v podstatě vůbec není. Jo, ten motor to neutáhne, protože ta struna není až vlastně tady, takže on to neutáhne tam ani sem. A ten feederový motor to taky nemá kam tahat. Jo. Nemůže to táhnout zpět ani tam, protože vlastně to ulomí a posune to vlastně v té trubice až někam sem a ten zbytek je někde za tím motorem. Jo. Takže vám nezbyde nic jiného, než prostě to rozebrat a tady prostě tu trubičku vypojit a vytáhnout ten filament ručně. No, to je hodně velká nevýhoda to AMS-ka. Stalo se mi to všeho všude asi 6x už, takže už 6x jsem to musel celý takhle rozebrat. A je to
strašná, jakoby strašný oprus v tom, že prostě vy chcete tisknout a to AMSko si prostě řekne, že ne. Jo? To je jako, to vnímám jako největší nevýhodu AMSka jako takovýho. Jo? S tím souvisí ještě jedna věc, a to taková, že v podstatě, když tisknete dlouho a abrazivní materiály s těma třpitkama a takovýma těma, tak ono to vlastně nežere, nebo nebrousí to jenom ty feedery, ale brousí to i tady ty trubičky PTFT. Všechny čtyři můžou být úplně prodřený. Je třeba to třeba jednou za půl roku fakt jako rozebrat, podle toho, jak moc tisknete, a všechny ty trubičky zkontrolovat, jestli jsou v pořádku. Přijde vám ještě, když vlastně si tu bambulapku koupíte, tak vám přijdou náhradní tady ty trubičky. Je to z toho důvodu, že to bambulap ví, že se to děje, a myslím si, že je dobrý si říct, že prostě je potřeba to kontrolovat. No, protože když se vám ta trubička prodře, tak vám ten filament nepůjde vlastně tou cestou, ale bude se vám navíjet někam sem do toho prostoru třeba. Nebo to tady bude drhnout natolik, že prostě to tady ten motor bude hlásit, že je přetížený, a ve výsledku to nebude dělat to, co to má. Jo, ale platí to i o tadyhle z té trubičce, co spojuje AMSko s bufferem. V podstatě to je takovej ten, to je taková ta krabička zatiskáno, kam se zapoje AMSko. Tak pro tu platí taky, ta může být taky prodřená časem. A platí to pro všechny, i k hlavě, pro trubičky. A velký pozor na to, tady ty trubičky nejsou stejný jako do Endera, nejsou stejný jako do Průž, nebo to. Mají trošku jinačí průměr. Řešil jsem to s Radkem a má je naskladněný na 3D fanu, protože jsem říkal, že takovéhle věci prostě jsou spotřební a že je tam prostě musí mít. Jo. Takže takovouhle trubičku, když už ji nebudete mít z toho balení, ty náhradní, tak je můžete koupit na 3D fanu, protože Radek je objednal a ono jde o ten vnitřní průměr, jo? Ten je jiný než u klasického Endra. No, to je myslím 2 mm, 2,5, něco takového. No, přesně nevím, ten je 4 a 2,5, 4 je vnější, 2,5 vnitřní, něco takového. Nevím přesně ten rozměr, ale vím, že Radek má, jo? Na e-shopu. Takže tohle to taky jako je dobrý si pohlídat. Co se týká tadyhle z toho motoru a tady tohle z toho tady nějaký čidlo, filamentu a tak, tak tady s tím žádný velký problém zatím nebyl. Nemusel jsem řešit problém, jak žádný problém, ale s těma feedrama jsem řešil ty zlomený filamenty a ucpaný ty trubičky a tak. Proto jsem říkal, že je dobrý vám to jako nahrát a říct vám o tom. No. A vlastně ten postup toho složení je stejný jako ta demontáž, akorát, že si tady musíte pohlídat to, aby vám to tady dole zapadlo. To vám pak ukážu, až to budu skládat. Že si ukážeme až potom. Já teď jdu složit. To je tu nádheru. Jo, jen tak mimochodem, ještě než to složím, tak tady jsou krásně vidět ty kolečka a ty feedry, ty funely, ty trichtýře. Je tady krásně vidět, jak tady napojuje ta trubička dole. Teď, když to mám takhle venku, tak je to krásně jako všechno vidět. I ty ozubený kola v těch feedrech a dole je ten motor v podstatě. No, takže tohle to jsou ty nejnámahnější části na bambulapce, protože ty dělají neskutečně moc vlastně pohybů a všeho možného. Je to prostě znát. Jo? Takže já to jdu složit.
A při tom skládání si řekneme ještě ten postup správný toho složení. A ten správný postup toho složení je, že vám to tady vepředu, tady je jeden zobáček v rohu a tady dole v druhém rohu je další zobáček a do těch zobáčků vám to vlastně musí zapadnout tady vepředu a vzadu samozřejmě vám to tady musíte zase zmáčknout tu trubičku a připojit ty kabely do té desky dolů, jak tam byly, jo. Samozřejmě zašroubovat šrouby, vrátit hadičku skrz ten průchod a máte složený AMS-ko zase připravený k tisku. Pak už stačí jenom připojit k tiskárně, připojit hadičku, PTFT trubičku, zapnout tiskárnu, nandat zpátky filamenty, vybrat profily, vybrat ten K-faktor a můžete zase veselé tisknout jako předtím. OK, doufám, že jsem vlastně z toho AMSka na nic nezapomněl a myslím si, že jsme vyčerpali veškerý ty větší problémy, na kterých byste si měli dát pozor. Je toho poměrně dost. A doufám, že tady na to video budou spíš pozitivnější ohlasy, protože spousta věcí si myslím, že ty lidi o tom neví. A že v podstatě tisknou až vlastně do konce životnosti těch dílů různých, jak těch funelů, tak těch trubiček a že hlavně nemažou ty kolečka, ty ložiska a že nekoukají na ty gumový a pak se diví gumový kolečka a pak se diví, že vlastně jim prokluzou ty cívky a že jim to různě nefunguje a že se nemění barvy, jak mají a tak. No, takže doufám, že vám toto video pomohlo a že už máte konečně jasno, na co si dávat pozor a na co si eventuálně přikoupit náhradní díly a tak dále a tak dále. Takže tak. A to už je tady z toho videa o AMSku po roce používání úplně všechno. Samozřejmě, pokud se chce na něco zeptat, pište dolů pod video komentáře. Nezapomeňte na like, sdílení, odběr kanálu a zvoneček. Až vám neutečou žádný další videa o Bambulabce nebo o jiných tiskárnách do budoucna a u nějakého jiného videa zase čáves. A nezapomeňte, ať to tiskne i s dobrým AMSkem, dobře servisovaným. Tak čáves.